Tak čau lidi, já vás vítám u dalšího let's play, tentokrát na hru Minecraft a Sunken Island. Mám tady 256-kový texture pack, jak vidíte, je to pěkný. A přesně nevím, co se tady stalo, asi jsme zřejmě ztroskotali na nějakou lodí. A musíme se tady odsaď nějak dostat, zřejmě. Každopádně tamhle vidím, že je nějaký kolo. A dole myslím, že bude ten ostrov. Takže tady máme loďku, takže si vezmeme torčku určitě sebou. Vezmeme si to dřevo. A vezmeme si i postel. Super, tady truhla. Jo, Fishing rod. A tak, hodit se bude, no. Hop, to si vezmeme. A ještě si sebou vezmeme nějaký dřevo. Trošku, protože to se nám asi bude hodit. Já jenom tady okopu nějaký kousky, co tady jsou. Žebřík nepotřebujeme. Tohle si... To je slab, že jo, jenom. Tak ten je nám k prdu. Musí ty planksy, co tady jsou. A vyrazíme pomalu vstříc osudu na ten ostrov, no. Takže nám tamhle odplula trošku lodička, nevadí, já si ji chytnu hned. Ale nechci dolů ještě. Já zkusím ještě tady okopat tyhle z těch pár, protože přeci jenom dřevo se hodí vždycky. Jo, tady jsem jen trošku zmařil vodu teďko. A teď se to napraví zase. Už to tady vykopu. Tak. Jinak tohle ta mapa mě zaujala tím, že jako za prvý jsem koukal na nějaký ohlasy, co to mělo jakoby u lidí. A ty byly fakt pěkný. Fakt jako, že se jim to líbilo. A tak jsem se rozhodl, že si to dám. Já jsem si vlastně jakoby vyhledal nejlepší nějakých top 10 adventure map. Jenom kouknu ještě, jo, no zvuky v pohodě. Obtížnost normál anebo hard by to mělo být. Takže ohlasy to mělo fakt dobrý, takže říkám, tak to zkusím. Ještě mám nějaký Kingdom of Sky. A ty krávo. Mrt. Ne, dobrý. Ne, lodičku nezničit. Nezničit lodičku. Dobrý, stůj. Tak. Lodičku si vem sebou. To je pát sexy. Mazec. Postel. Dobrý. Dobrý. Tak. Jo, tady je start here. Ale tady je nějaká truhla ještě. Co tady máme? Jo, letter cap, letter pens. Super. Já jsem to hrál, nebo zkoušel jsem 512 textury. Ale to je... Ještě to na to není asi udělaný, nebo co, protože to tak lagovalo a... Sekalo se to celý a prostě hlavně to načítání. Já jsem spustil hru a musel jsem 5 minut čekat, než se vůbec spustila. Takže říkám, ty vole. Jo, tyhle textury jsou, koukám, trošku jinak udělaný. OK, já si obleču, zase mačkám Ičko. Si obleču tohle a tohle. Super, já jsem tak sexy. Tak a jdeme tadyhle se kouknout. Se ještě vypnu vyzvánění, aby mi to pak nezačalo zvát. Já jsem hlavně nezapnul ani ty stopky, takže... Napravíme. Tak, budu nahrát zase po půl hoďkách, než mi napíše víc lidí, že chce 15-minutový každý den. Protože bude mě to stát samozřejmě víc času, protože renderování a to. Tak, story in background. Já vám to takhle projdu. Když tak si to přečtěte, nebo si to přeložte. Já si to možná taky přeložím. Si takhle projdu a pak si to nahážu do Google a přeložím si to sám. Možná, že bych to i udělal, takže bych to tady přeložil, že byste si to mohli přečíst, ale ještě uvidím. Jo, tady prostě je nějaký příběh, jo, já to nepřeložím sám, protože nejsem tak dobrý v angličtině, abych to prostě, nikdy jsem se angličtinu neučil, jenom to, co vím. Tady určitě něco bude, vole, po těm obchodům.
Od poklopu ku poklopu ky klop kouli kouli. Tady nic. A neříkejte mi, že tady nic není, vole. Takových poklopů. Hele, teď jsem to říkal. No, stone pickaxe, nic moc. Ale nevadí. OK, nic jiného tady není. Dobrý, tak tady je map info a objects and rules. To budou nějaký úkoly. Momentíček, já si jenom vyndám nějaký papír, jestli nějaký najdu. Tadyhle. No tak poles. Tak. Musím si tady propisku. A napíšu si nějaký ty úkoly, které máme dělat. Já si to možná stejně zase přeložím potom v překladači. Z takhle projdu. Každopádně tady jsou nějaký lapus lazuli blocks often appear near portals. Jo, tadyhle jsou nějak... Jo. A tadyhle máme 22 kousků a 50 čestek. 50 plus. Jasně, máme být hodní na ovce, takže nemáme zabít ovce. Nemáme používat žádný itemy. Asi tady odsaď? Zřejmě. Nemáme vytvářet nic v těch jeskyních asi. Nemám používat cheaty, módy, hacky, nebo nějaký inventory editory a máme hrát na normál nebo na hard. Jasně. Takže první challenge je write a boot to the world edge and return. To je jedno. To si přeložím. Ale asi máme jet na lodi do světa zpátky, nevím. Máme prozkoumat komplet celý cave systém, takže to si napíšu. Prozkoumat jeskyně celý. Pak máme postavit velkou loď mimo tuhle tu oblast, což znamená asi tam nahoře. Postavit loď mimo ostrov. Jasně. Už neumím ani psát, to je jedno. Máme si postavit kompletní diamantové věci. Kompletní dia armor a tools. A destroy all spawners you come across, takže zničit spawnery po cestě asi zřejmě a máme aktivovat a vyčistit hlavní ty ruiny nebo co. Hlavní. Nevím, jak se řeknou ruiny. Ruin. Chrám? Ne. Nevím. A mám najít nějakých 20 kousků, nevím čeho. 7 a najít 20 pcs, ale čeho? Of the device. Nevím. Dobrý, já si to přeložím potom a to. Takže jo, OK, jdem se kouknout teda nahoru. Co je tady? Pochodeň? Dobrý. Tak, jdeme nahoru, ty vole tma. Tak moment, já se tady vyspím domů. Ty vole, co tam letělo? Tak já se tady vyspím rovnou do dne.
Jdem to tady trošku prozkoumat. Jinak budu potřebovat asi pochodně zřejmě, protože budu teda lítat po jeskyních asi. Takže si uděláme tyčky. A uděláme si pochodně. Ono jich teda moc nebude, ale... 9 pochodní, to není moc. To teda není moc. Tak, a jdem se tady porozhlídnout teda, no. Co pak tady máme? Si dám ruku. Krávy, vole. Prase. Vajce. Nic. OK. Trošku to samozřejmě, jede to mi to na 30 fps, teď momentálně přesně načítá svět. Ale když je načtený, tak mám 60. Možná, že to tam i vidíte. Hej, co je tohle? Ale tady je tohle. Uhlí, tak si vytěžíme. Super. Myslím, že těžit můžem, ne? To aspoň doufám. Doufám, že tady nedělám teď něco proti pravidlu. Každopádně budem teda asi možná i potřebovat... Že aby jsme vytěžili diamanty, že jo, tak potřebujeme železný krumpáč. Což znamená, že potřebujeme ještě železo někde najít. Tady nic není. Ne. Ale tady něco. Co to je? Padá hustě. Jo, to je dispenser. Aha, tak to si vemem. To je nějaká pás? Tak kam to míří, jako. To nechápu. Nevadí. Potom asi cobblestone, zřejmě. Tak, co pak tady máme? Každopádně asi vemu nějaký kamen. Ty vole, nelaguj. Dobrý. Tady vemu tenhle ten kamen, ať máme nějaký aspoň. Já nevím, jestli tady mám vůbec těžit. Ty svině, vole, já jsem se tělek do prdele. Do pytle. Ty vole, jak cip. Ty vole. Ještě to je jedno? Ne. Ty kráso. Jsem to nečekal, že to z toho vyskočí. Do hajzlu. No, dobrý. OK. Jo, ještě to nikde je, vole, svině. Slyším. Tak, tady je to fakt pěkný. OK, já si dokouknu tady. Bude možná potřebovat nějaký dřevo. A někde si možná postavím nějaký domeček. To je on, slime. Ty vole, ten je pořádný. Umři. Umři, umři, umři. Zombie, umři. Všichni umřete. Vole, ty svině, on mě zapálí? To je do prdele, ty vole. No pojď, no. Hej! Kostky debilní. Kolik vás bude ještě, no? Schválně. To mě hrozně zajímá. Ty kráso. Hele, ze zombíka vypadlo železo. To není špatný. To se nám bude hodit. Hele, prase je tady chycený v tom. Chudák prase. No tak, umři. Tak. Tak. Sedu. Ne. Prase, bacha. Tě netrefím do hlavy. Ty vole. To je doba. Hej, to tak dlouho trvá, jo? Dělej. No. O. Oh. Ty kráso, to byla doba. Ty vole, co je tohle? Hej, to jsou nějaký ty vole. Já už zase nemám jídlo. To budu muset nalovit ryby asi. Zřejmě nějaký. Já mám jednu teda u sebe, ale ta mi asi nezachrání život. Na, do prdele! Brzo. No pojď. Potřebuji jídlo. Jestli nechytím tu rybu, tak ho zabiju tu krámu.
Dobrý. Potřebuji kolik? 3 aspoň? Aby mi to doplnilo na maximum. Tak nějak myslím, že to stačilo. Tak dělej. Super. Já nevím, jestli to stačí házet do jednoho místa. Těžko říct. Nikdy jsem nerybařil. No, už máme dost, ale ještě si vemu tohle. Tak. Někde si uděláme nějaký příbytek. Nábytek, dobytek, zbytek. Hele. Pojď se ty svině, vole, zase. Tady na mě vylez někde. Že já skopnu někde do kamena a bude tam ta silverfish, vole. Přiblbla. Tady nic není? To je hodně podezřelý tohle. Tomu vůbec nevěřím, jako, že to jako nic neznamená. Říkejte mi, že je to tady jen tak, ty vole. Co je tohle zase? Hele! Truhla. Ty kráso! Tak to není špatný. To znovu nepotřebujeme, ale... Ty vole, já jsem frajer, čumte na to. Čím se to dělalo? Jo, takhle. Dobrý, jo. Tak jdeme dále. Hele, tady nějaká paučina. Není to zase něco? No, slepíčko. Tam to nasere. Dvě jsou tady dokonce. Až to tam snášej. No, my budeme každopádně se potřebovat zase asi vyspat. A tady teď nějaký potůček. Takže tam nahoru se jdem kouknout. A dispenser. Hej, na co to tady je? To přeci nemůže střílet, ne? Když to nemá pressure plate nikde. A není to na něco napojený. Tady už teď každopádně teče voda a hovno tady je. Takže já si to ještě obejdu dole. A tady jsou asi ty kytky. A nic tady není. A tohle vypadá podezřelé. Co to je, vole, melouny? To jsou melouny. Super. Meloune, meloune. Melouny. Ty se hodí. Mohl bych si je možná i tady někde zasadit. Že přeci jenom tahle ta mapa není jako jenom na chvíli. Tady aby mi tohle neštvalo, tak tohle to dám do hajzlu. Je tady nějaký dřevo. To vypadá taky dost podezřele. A jinak jsem si vybral nový sluchátka, takže, protože když se zaposloucháte nebo si to trošku zesílíte, teďko třeba, když se nic neděje, tak slyšíte takový pískání a mě to hrozně štve. Takže to chci eliminovat a doufám, že ty další, hej, tohle je fakt divný. Já jsem totiž uchylný na tohle, když vidím něco takhle divného jako. Je to podezřelý. Kopu pod sebe, vole, to se mi se moc občas nevyplatí, jako, že... Tam je zase něco, vole. To je zase dispenser. Některé ty textury koukám, že mají okolo sebe takový lajničky, ale dispenser, to víš, že je to ono. Ale proč to tady je? Jo! Co to bylo, vole? Aha, já nemám. Dobrý, tak melouny. Mě zachrání. Takže jich budu potřebovat, jo? To je ono. Asi je musím vysadit někde. Abychom to... Že potřebujeme na to motičku. Tak, kolik se udělá semínek z jednoho? Jenom jedno? OK, tak já si udělám takhle 4. 4 semínka, tyhle si nechám na jídlo. A... Jdeš dolů, svině. Tak. Já jdu k těm... tam zpátky. Jak jsme měli ten start here.
A dělám si tam nějaký domeček rychlej. Jo, tak tady je vchod dovnitř. Super. Tak to je dobrý. Hej. My jsme to celý obešli a tohle asi na druhé straně toho ostrova, že jo? Co tohle je, vole? To je nějaká hlína. Jíl? Že by? Silverfish, zůstaň tam, vole. Tady je taky něco. Ne, tak tady asi nic není. Ale tam je každopádně vchod, tady jsou jen dýně ještě. A ty se nedají jíst, ne? Ty jsou jenom na ozdobu většinou. Jo, a tady jsme na začátku. Jasně, a tady něco je. Vůbec nevím, co to je a k čemu to je. Hele. Ale postel je tady. A trapdory jsou tady. Ty kráso. Hej, já mám kliku. Jsem ani nevěděl, že to tady je. Každopádně postel. Ale je to rozničený. Poučina se mi tady nelíbí. Hele, tady vít. OK, já si tady udělám asi v rychlosti nějakou farmu. Tady si pozbíráme nějaký ty. Tady někdo měl farmu, koukám. Ty vole, hele, frajeři, vole, už se tady rodí. To není dobrý. Když si sem hodím postel, zabijou mě? Nebo se vyspím do rána? Ten měsíc vypadá pěkně. Super. Nikdo mě neobtěžoval. Jo, tam je láva a voda a nějaký vchod taky, zřejmě, protože je to nějaký velký. Dobrý, takže já se asi usídlím tady. Když už je to tady takhle hezky připravený, ale radši bych se usídlil tam na začátku, no. A tady je taky něco, nějaká ta... Nech mě bejt, ty uchyle. Creeper, ty vole, svíňa jedna, co to je, vole? Au! Ježiši! Bože! To je demence. To je demence. Užij si to. Další, hele! Oh yeah! Nazdar, creeper! Čus! Cípni! Hej! On je tady vypnutý po ní... Že neníčej ty? Neníčej kostky. Tak to je pecká. Už jsem se bál, že mi to tady všechno zdemolujou. Super. Tady je taky nějaký tohle. A tady je molo. To vypadá, když je tady na něco připravený. Já jsem si tam nepřečetal dnes to. Takže si tam jdu ještě kouknout. A nejradši bych došel na začátek, ale já teďko nevím, kde to bylo. Ale tohle to fakt vypadá jakoby na nějaký vchod někam. Make an effort to activate best... Ní do prdele, ty. Už tam lezu? Co to spustilo? Vodu. Na co? Hej, skeleton, už mě sereš, vole. Už mě sereš. Jdu si pro tebe. Jo, tady je vchod, hele. Au! Ty do prdele! No. Hej, ten má kadenci, vole. A ještě creeper, ne? No a jsem mrtvej, vole. Hej. Ty vole, nestřílí nějak moc? Nech je vejt. Ser na to. A dost, vole, jako, frajeři. Dost. Mám vás plný zuby. Ty jsi hnusnej. Hele, ničí to, vole. Kokot. Nevadí, no. Co mám dělat? Když po mě jdou. Jdou po mě, jdou po mě, jdou po mě, jdou. Já bych si teda vybral radši nějaký jiný baráček, ale... Musí truhly. A jdeme někam, vole, jinam. Protože tady se mi fakt nelíbí. Já jdu tam na začátek. Ať máme ty... rules... Při sobě, kdyby náhodou jsem se někde to zapomněl. A mohl se někam vrátit. Hele, ten je železo.
Hej, kaktus, vole, zase. Pro změnu. Silby Frisha si tady nechte někde, vole, schovaný, jo, laskavě. S těma se tady nebudu párat. Hej, tak to je fakt pěkný. Ale tam teče i ta láva v tom. Hustý, hustý. Dobře udělaný. Jo, hoši, kde byl ten začátek? Řekněte mi to. Dobrá hudba hraje. Pop, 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 pop. Pop, pavouk, vole, nějakej, slyším. My tam decentně zasekli. Jste zase vemu ty melouny. Tě máme u sebe. Tady nám budou úplně k ničemu. Já si pak, jakoby mimo záznam asi nalovím nějaký ryby. Ať mám. Protože se mi budou hodit. Ale musím tady nějaký ještě. Uděláme si nějakou farmu, ať máme chleby. Základní potravina. A to bude asi jak všechno. Dneska jsem toho moc nestihl, takže příště se můžete těšit na průzkum, no, velký. S tím to tady jenom obejdu, abych se zorientoval, jak to tady vypadá. Koukám, že je to docela i velký. Jsou asi nějaký dispenzery. K ničemu, protože vole, tady není žádný. Jsem nechtěl. Není žádná pásty, vole, jako, na co to tady je? Na co si tu? Můžeš mi to říct? Není tady pas prostě žádná, že bych na to šlápnul a on mi to střelil do ksichtu. Ty vole, nepochopím princip. No nic, to je jedno, no. Hlavně, že to nemá žádný vliv a že mi to nestřelilo do kaďáku. OK. Jo, to vypadá jakože... Zajímavý, ale každopádně už jsme na začátku. Že tohle si pamatuju ten oblouk. Že už jsme to obešli. Tady ještě koukneme si tady, ale tady uhlí ještě. Silverfish, vole, no ten tam. Já se jí bojím totiž, vole, svině, ona vždycky vyskočí. Já se leknu. Jsem zvědavý, co budu dělat, až budu hledat toho novýho Slendermana, vole. Se poseru asi. Tak. Už se blížíme k tomu startu, kde jsme byli. Tady myslím tamhle zatím... jak se tomu říká? Za kopcem. Takže se tam dojdem a udělám si tam nějaký provizorní baráček prostě a... ať máme se kde ukrejt. Přes noc. No stejně teda, no tady už jsme to vybírali, hele, to už jsme na začátku. My stejně nakonec, jo, tadyhle to je. Stejně nakonec někde budem v jeskyních asi zřejmě, takže možná, že ten baráček ani by nebyl potřeba, ale zase potřebuji nějaký místo, kam se budu vracet, jo. Což bude asi nejlepší, když to bude tady. Já si tady možná postavím nějakou jakože věž. Nebo teoreticky bych si ten baráček mohl udělat na stromě, no. Ale každopádně vždycky to poznáme podle toho, že když obejdeme ten ostrov celý, tak se dostaneme tady k tomu, jak jsou tady na vodě ty dřeva a to bude úplně ideální. Takže, kolik mám ještě minut? Jo, akorát to skončilo. Nebo akorát mi hlásilo, že je konec. Takže já si tady udělám nějakou menší farmu, zřejmě. Ale asi to nechám na příště, uděláme si ten. Uděláme si crafting table. Já to tady trošku zarovnám, ať tady máme místo na ten baráček. Možná já si ho udělám normálně nad vodou, když už jsme ve vodě, tak si udělám nad vodou. Vůbec nevím, co je tohle. Ještě houba, vole, nebo co, už to nepoberu ani. Já mám další kalhoty. Ani bych je nepotřeboval. Teoreticky. Já nevím, co je tohle. Lodičku si placenem tadyhle. Co to je? Sponč? Nevím, ale něco to bude určitě. Takže jo, takže se mějte, já vám děkuju za pozornost a
dalším partu si tady uděláme trošku nějaký domácí prostředí. To vidím tak na jeden, možná, že na ten, v tom jednom partu bych to mohl stihnout. Možná, že si i něco předpřipravím, protože já bych vás tím nezdržoval. A nevím, jak je pro vás dost zajímavý stavění baráčku. Nebo, že to asi budu, udělám nějaký úplně jednoduchý, jo, ať se tím moc nezdržuju. Že přeci jenom to není o tom, abych si postavil baráček. Já bych si teoreticky mohl udělat i tu loď, ale já nevím, jestli ji nemám stavit úplně nahoře. Ještě si to přeložím, jestli... Ale vlastně jo, on tam psal nějakou velkou loď, ale mám ji postavit mimo tuhletu, tenhle ten jakoby, tohleto, jak to říct, tyhle, tuhle oblast. A nevím, jestli to není tam nahoře. Ale asi ne, jako mělo by to být tady, ne? Nevím, no. To ještě zjistím, jestli je to ten, a ono to je jedno vlastně, no to je podle mě, ale tady s tou lidí těžko pořejdu, jako kam, kudy, to nejde vole nahoru. Nevím, jestli mám stavit nahoře, to je divný, ale je fakt divný. Si myslím, že tady dole to mám postavit tu loď. Pak nějak to tady prorazím vole tím skálu. No, tak jo, takže se mějte a u dalšího partu se zase uvidíme a uslyšíme. Takže se mějte a zatím čau!